A takhle vypadá naše něco málo zavazadel. Myslím, že jsme těžce nad limit, takže... A doufám, že to pro nás nebudou chtít otevřít, protože to máme totálně napichovaný bylinama, metličkama, všem možným. Brutálně napichovaný, až to otevřeme. To bude jak z nějakýho, vole, komiksáku, to udělá jenom... Já říkám, vole, 28. 25. Já musím 32. Ty vole, dobrý. Co jsi úplně dobré? Ty vole, dobrý. Všechny kanonády, pánové. Pegoušis. Tak, napte náš let. Hej. Naše tradice po příletu do Dánska je tenhle ten stánek. Minule tady, když jsme přistali v Kodani, tak k tomu měli normálně i pípu, kde si člověk mohl rovnou natočit sám si mohl natočit dánský pivo na tapu. Tak jestli pak víte, co jsme dostali za auto. Je hezký, že si nás tu ta asociace cení, že nám tady darovala na celý týden takovýhleho krasavce. Jako brumlá si to pěkně, ty vole, jo, co? Jako je to pěkně. Že si to brumlá pěkně ten benzíňáček, ty vole. No, dobré ráno. Máme náš první den v Dánsku, vlastně druhý. Včera jsme přiletěli a venku už se staví naše školící centrum. Jsme totiž v takovým krásným velkým domě, který náš partner, dánský partner, respektive dánská asociace koupila. A ze kterého budeme společně dělat velké školící středisko tady v Dánsku. A tady můžete za mnou vidět, jak dneska od 5 od rána předělávají tady pozemek, navážejí tam sauny. A aby toho samozřejmě nebylo málo, tak tamhle vzadu ještě nějaký jezírko, který hádám, že jednou bude sloužit jako super floutovací jezero. Tak nám tu právě přistály domácí wafle. A k domácím waflím nám paní domácí, respektive paní hospodyňka, dělá ještě šlehačku, domácí šlehačku. Našel jsem elixír mládí. Takováhle nádherná koupelnička nás tu čekala. Opět i se soukromou privátní sauníčkou. Tak, první dnešní účastníci kurzu mají svoji zkoušku za sebou. Už se tady venku chladí a teď nás čeká druhá parta. Uvidíme, jak obstojí. Zatím to všichni dali. Existence a ceaseless foundation of earth catches the water, feeds us from birth, constant revival, ancient the medicine, born in the moment, familiar genesis brought to the end, thread was unstrung one step at a time, center the foothold, decided the course by what's left behind, the journey begins from what is inside. Tak podívejte, co nám zase bláznivá naše domácí udělala. Normálně lazaně, salátky, bublaninky, ty pičo, no tak yummy, yummy, yummy. Yeah. Tak jo, jedeme si něco nakoupit, nějaký seafood a pak projít
po našem oblíbeném Rudkobingu. V létě, přátelé, tady prostě koupete. Je tady krásně vidět na dno. Je tady strašně teploučko, ale prostě furt jste mezi těma vikingama. Je to... Asi se fakt přestěhuji. ne za týden, ne za měsíc, ale vzhledem k tomu, že tady máme stálou spolupráci, kdo ví, možná zvedneme kotvy. Dokážete si představit, že bydlíte v takovémhle nějakém domečku krásným a hned před sebou máte takovýhle výhled. Tohle je země, která dodnes prostě nestaví ploty mezi pozemkama. Země obrovský důvěry a přátelství. A za mě prostě jsou nejpříjemnější, nejotevřenější lidi. Nebudeme se ani bavit o kvalitě potravin a všeho ostatního, ale prostě tohle je země plná živlů a přátelství. Za mě. Je to sice blbost, ale když jdete v Dánsku nakoupit do prostě takového normálního obchodu, tak nejen, že dostanete tašky zdarma, ale oni vám je ještě otevřou. To už jak ve starých filmech, tyjo, kde opravdu vám tam posluhovač otevřel tašku a ještě vám ji naplnil. A teď vás vezmu na jednu rychlou prohlídku tradičním dánským městečkem. Tak přistáli nám tady nějaký tradiční dobroty. Já mám teda smažený filety. A pánové mají takový malý bam burek. To si s příborem? Klasický. Tam tomu dám ruku z To je hrozný díra. Tak tomu říkám rozloučení s Dánskem. V jejich stylu, jak má být. Tak nám málem uletělo letadlo a museli nás vyvolávat na letišti. Pičo. Hrozný zážitek. A to nám chybí ten třetí ještě. Dáš? Díky, pánové.